Ti nejlepší hráči malého fotbalu z celé republiky se o uplynulém víkendu sjeli do Havlovic na Trutnovsku. Hrál se tady pohár vítězů, nebo chcete-li, mistrovství České republiky. Je to 12 manšaftů z republiky, nejlepší manšafty z ligových zápasů, z regionálních lig a soutěží. Jsou tady manšafty z Prahy, z Brna, z Blanska, z Kopřivnic i místní Havlovice. Tady mají dva koně, když to řeknu. Jo. Dvě skupiny po šesti. Hrálo se o hodně, protože ti nejlepší měli zajištěné místo v Lize mistrů, která se letos hraje ve slovinském Mariboru. Do finále se nakonec probojovaly týmy Gamblers Most a AK Restaurace Starobrno. Dlouho se hrálo bez branek 0-0. Až minutu před koncem, když už se zdálo, že utkání směřuje do pokutových kopů, udělal za půlkou kličku brankář Ondřej Bíro a rozhodl o mistrovském titulu pro mostecké gamblery. Vidíte, že pokud tak to bylo spíš o náhodě, že jsme to vyvezli, nějak se to otevřelo a jenom jsem do toho plácnul a to tam takhle spadlo, a to je o štěstí spíš. Tady šlo vlastně o místa do Ligy mistrů, do Mariboru, takže to taky byl pro nás takový cíl a jsme rádi, že se nám to povedlo. No. Královéhradecký kraj malý fotbal v Havlovicích podporuje a tak záštitu nad tímhle turnajem převzal senátor a krajský zastupitel Miroslav Antl. On je tady i šéf krajského fotbalového svazu a vlastně i on říkal, že je to konkurence pro velký fotbal, ale že vlastně malou kopanou hrajou velký fotbalisti, takže v podstatě je to asi jednodušší a může to popularizovat fotbal, což je velmi důležité. V Havlovicích je to velká tradice. Všichni vítězové zdejších turnajů musí povinně do řeky, samozřejmě pod dohledem místního vodníka. Mají ty krásný zázemí a turnaj byl povedený, takže určitě pro ně velký potlesk. Malý fotbal je v Česku na velkém vzestupu. Představte si, že členská základna čítá v celé republice asi 70 tisíc fotbalistů. Havlovický sportovní areál hostil mistrovství České republiky podruhé.